kdo mi píše v 18:30. Brawl Stars mi poslalo Brawl Pass Plus. Tak se to jdem otevřít. Drž mi palce. Načítá se to. Načetlo se to. Tak jo, tady mám sklíka. Asi bych začal blingama. Tak vezmeme blingy prvně všechny. No a zatímco to otvírám, tak jenom chci říct, že jsem se na natáčení hodně těšil. A to, co je otevřený, jsem omylem otevřel, jo, takže a nějak zdravím všechny, co se na to video koukáte. Já bych vám řekl něco zajímavého, ale zatím nevím co. Tady tu ikonku asi budu používat i. To je docela hezká. Jo a mým cílem dneska je získat kaze. A co tam máš novýho? Brawl Pass Plus. Dal mi ho Brawl Stars, vůbec jsem se ho nekoupil já, vůbec. To ne, já bych dával peníze do nějaký hry, že jo. Je to nádherný skin Edgara. Jo a zapomněl jsem vám říct jednu věc, kterou jsem si vymyslel. Za každou legendárku nebo mytiku, co mi padne, tak se musím bouchnout. Nebude to úplně nejpříjemnější to video, ale co bych pro vás neudělal. Baví to mě, doufám, že to baví i vás. Ale mě to moc nebaví. No. Blbý, veď. Jo a napsal si počkejte, ve videu bude. No vezmu tady třeba gemy. Jo a na konci bych se vším, co mi padne, tak bych si chtěl jakože za to zahrát, pokud bude čas. A jakože 10 gemů, docela hodně. A kdybyste si něco chtěli koupit do Brawl Stars, tak vám doporučuju jedině Brawl Pass. To je asi ta nejlepší věc, co si Brawl Stars můžete koupit. No dobře, ale když na to kouká nějaká holka, tak co by jí na tomhle videu mělo zajímat? Tak třeba, jakože, pro holky tohle video moc není, ale koukat se na to můžete, že jo, nezakazuju to. Já jsem kluk a nekoukal bych na to třeba. Zajímavý na tom bude, jakože potom ty star dropy, ale ty si dáme až jakože potom někam ke konci. To bude to nejzajímavější. A co to je star drop? To je taková hvězdička, na kterou když klikáš, tak ti z toho padají různé věci. Proč říkáš star drop a ne hvězdička třeba? Že ono se to jmenuje star drop. To jsou otázky, ty vado. Opakuju, můj cíl je získat kaze, což je teďka nejvzácnější panáček ve hře. Moc bych ho chtěl. A to je jako kazy svět, jo? Ne, to je panáček, to je ninja. Proč se jmenuje kaz? Case. Kazy. Třeba zubní kaz. Kazy svět. A ne, jak dlouho to ještě máš, už mě bolí ruka. Jo, tady si vezmu tohle. A co chceš vlastně tímhle videem ukázat? Pokud mi nic dobrýho nepadne, takže si nemají kupovat věci do hry. Hlavně chci, aby se lidi pobavili. Protože já si myslím, že budu umírat a to si myslím, že bude vtipný. A myslíš, že to bude zajímat i někoho, kdo tu hru nezná? No tak teď ji pozná. To je moje odpověď. Teď si vezmu skiny, nádherný skiny. A teď jdeme na to nejzajímavější, co jsem vám slíbil. Star dropy. A moc doufám, že mi padne 200 kreditů, abych tu kazi dostal. Tak otevíráme. Real. To není moc dobrý. To je to nejhorší. Real, zase. Super real. Už se posouváme. Furt nic. No už se chci bouchnout. A jak ta hra skončí vlastně, jako, kdy poznáš, že je konec? Až mi tady ty věci dojdou, prostě tady mám tady ty věci, takhle. A tohle to není ta hra, jo? To je jenom otvírám tu věc, co jsem si do toho koupil. Tu hru si dám až úplně nakonec. Jo, počkej, to ještě nehraješ tu hru. Ne, to je ta hra, ale otvírám to, co jsem si do ní koupil. To si děláš srandu, ne? Skin. Ty jsi ještě nehrál tu hru. Ne, ale to si dám nakonec. A ty už si hraješ 10 minut. Trošku se to protáhlo. Kredity, nice. Tady to je právě to, co YouTubeři natáčí teďka. Tak já koukám na jiný YouTubery. Asi jo. 100 kreditů mi chybí a mám kaze. Mytik, takže... Skin. Já si myslím, že tenhle už mám. A teď tady máme zaručený Legendary Star Drop, takže už se bouchám.
A jo, to jde. Kupujeme kaze, máme ji. A jdeme si za tu kaze zahrát. Kde? Tady. Nebo nejdřív ji vylepšíme. Tak Max. Tady Hypercharge kupuju. Hypercharge pro ty, co nevědějí, je jakože ultra vylepšení. Metik teda. Štít. Nevím, co je lepší, já tomu nerozumím, ale asi tohle. Tady koupím sílu a tady koupím rozhodně tohle. A jdeme si ji zahrát v solech. Jo. Tak máme tady docela dobrý protihráče. Za kaze jsem ještě nehrál nikdy, takže jo, to bolí. Ty mě úplně kosí nějaký cápeček. Uča! Když si vezmeme bedinky, budeme hrát safe. Sundáme tady bloka. Dead. A jakože ukážu vám prostě teďka, jak si to hraje, že jo? Ne, moc mi to nejde, když jsem plnil questy, tak jsem furt prohrával, ale to nevadí. Ty jste jen tak na zemi vali 2 powery. Ha, a jsem top 2, jdu zabít posledního hráče. To bych nejdřív musel vědět, kde je. Kde seš? Kde pak seš? Kam zdrhl? Hej, kam jsi šel? On mě někam utek, vůbec netuším kam. Jestli ho nenajdu, tak to bude trošku trapas. Tam je někde. Tady. No čau. Čau, chudáčku. Mě tě úplně líto. Dostal, vyklepáno, vyhrál jsem. Tak, teďka se dáme Angela. Ne, a jo, já jsem vám slíbil ještě toho psa. Tak pak natočíme psa a pak to ukončíme. Končíme to krásně psem. Tenhle panáček mi nikdy nešel. Jo. Kde je? Jo, já to nedám. Kde seš? Pomoc. A já umřu. Teď vám chci ukázat právě, jak se to nemá hrát, jo. No. Takhle se to právě hrát nemá, jo. Tak, asi bychom mohli natočit psa. Vlastně, pamatujete si na něj? Pojďte, já vám ho ukážu. Tady je pod stolem. Představ se jim pro ty, kdo si tě nepamatujou. Já jsem Teddy, mám vás rád, ale občas vás i pokoušu. Teddy, pojď. Teddy. Co děláte? Vy jste máča. Vy jste jaký máča. Tak jo, tak my s Teddym se tady loučíme. A těším se na další video. A dávejte like a odběr. Naschledanou.